Jo. Tak pojďte, Luky, pojďte dál, jestli tam dál na čáru. Tak a proti těm útoč, proti těm rodníkům, jo? Vy musíte sahrat. Hraj, hraj. Hloupku, hloupku víc, Adame, stojíš tam na placáka. Pojď, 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 pojď. Ah!
Hodí, nečekej! A metr už dopředu, kluci, ale musel být. Tam sám ten Vita. Dobrá. To je, to je tak hezký, že to nestačí mě točit, sakra, si uhnu kamerou do toho. Každej svýho! Jo, jasně. To nebyl špatný kop. No, to byl špatný, myslím. Bylo to ven? Ne. Jo, jo. Dobrý kop. It touched the front foot, so it's defense was winning. Jo. No, to je pravda. It's lucky kick. No jo, that's right. Nakonec to je
Tak hrajem. Hrajem i dobrý kop, ty vole. Dobrý kop. Fakt jako neví dobrá, co má dělat. Nemůže ležet na něj! Sorry. Pojďme. Just joke.
Benem. Petrovice jede! Jo. Tak pomalu, no, mě to řekla. Díky. Petrovice! Jsou nějaké hezké fotečky, mistře? Táčíme. Petrovice! Co tlače? Ha, hej, tam to tlače. Tam ještě hrají. Odchází. Kam, a proč nehrají Marek Divík? Kam? Má v pohodě. Ne, když je v klidu, tak jo, ale jak na druhou řadu musím tam dát. Já mám ale Oskara. Oskara taky zadržel, kterého dal se jim. A Denny? Já mu ani to hodí. On přijel sedmkrát sám to zabral. On se chtěl tak podívat, ale upsí. A tak i Denny zase zničil, když se to balon dožil. Ne, Patrik, už jsem jiný. Patrik, Patrik. Maruška! Jo, jsem na bránu. Na bránu. Proč on? Tady maximálně, setkání maximálně dovolí. Ale jo, to je společný trénink, modelová hra. Tak když to máš kole, jak tam byl ten balon dozadu. Ale tam měli zařvat rojnici na ní. Mazák, akorát tady, co tam měl vzít, tak měl to vývoj. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, pětnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet,
nohu a sejmu. A pojď, ty vole, Marek. To tam chytil jednu nohu. Kam? Kdyby Marečík vyrostl 15 let číslo, tak hraje rváčka. Jo, jeho skládky jsou hrali. Pak zapomněl růst. Pak zapomněl. Tak v desítkách zapomněl. Ono tak v těch desítkách. Běž!
Thank you.
vlastně přijde. Máte dost opravdu člověk, povyšujete se na postoji. Posíla se opřímně jsou pro vás na vysokým hodnotem. To je lojální. Máš ráda vodu, vej, Baru. Myslíš, že už je teplo, co? No. Jsi dobrý, hodně si pokus. Tak ty sám budu rád. Ouais, ouais. C'est pour ça que j'ai accepté aussi de venir ici. Oui, oui, du coup, je te donnais un peu plus de... Moi, je m'inquiète pas trop, je prime le départ. Départ. Deux, et ils sont partis. Mais... Ouais. La semaine dernière, j'étais un peu trop vite. Il y avait le même tournoi à peu près, mais... Ouais, bah, mon fils, il jouait pas, ouais. Et je suis plus... jusqu'à 14. Là, ton fils, il joue ? Là, ouais, en 14. Ouais. Oui, je l'avais fait une fois, je l'avais demandé. Ouais, ouais. Ouais, attends, bon. Ouais, voilà, là il est où. Mais c'était belle. C'est leur premier match. Non. Parce que la semaine dernière, 14, ils ont pas joué. Non, c'est le fille. 15, le fille. Intersport. Non. Un sport de contact, c'est interdit. Ah, d'accord. Là, par exemple, il y a une dérogation pour faire l'élite. Comme le chemin. Et il faut faire un test pour faire un chat. Ça coûte 1500 couronnes par test. J'imagine si ils peuvent faire. Là par exemple, il y avait une fondation de 18, il y avait une fondation aussi parce qu'ils ont déjà commencé là. Maintenant, ils n'ont pas joué, ils essaient de faire des matchs. Surtout qu'ici, c'est le jeu. Hezky. Elle était vraiment formée pour ça et elle était payée, quoi. Si t'es tout seul, ça pose pas de problème. Fonctionner.
Napal to! A ono, od liney, dobře. Dělej, pídlíku, dělej. Dělej zumo! Ruce! Hraj hezky! Rozeběhni to. Kuba! Now you tackle him, and he goes backwards. Big tackle! Yes! Kuba! Again!